Krásný večer, jsou tu noční televizní noviny a já vás u nich ráda vítám. A začneme opět částečnou amnestii, vyhlášenou prezidentem Václavem Klausem. I dnes byla terčem kritiky. Z věznic bylo propuštěno už na tři tisíce vězňů a obavy ze zvyšující se kriminality se začaly naplňovat. Více už reportérka Tereza Šnoblová. Terezo, byl už skutečně někdo z amnestovaných vězňů přistižen při trestném činu? Kvalitní spánek je umění a teď už dokonce takové, na které se můžete opravdu podívat. Nově totiž existuje robot který dokáže spánek přetvořit na nádhernou malbu. Podívejte se teď na umění spánku. Bez jediného slova a během pouhých pár sekund včera odpoledne neznámý muž vyloupil komerční banku v Ostravě zábřehu. Lupič hrozil pokladní výbušninou a tak mu žena na vlivem strachu odevzdala zhruba 80 tisíc. Pomůže teď pátrá policie. V chlumci nad Cidlinou zahájili zimní lov dravců a to i přesto, že sezóna lovu na většině vodách už dávno skončila. Jenže majitelé soukromých vodních ploch mají svá vlastní pravidla a tak si dnes desítky lidí mohly zarybařit. Ryby jim ku podivu nevýdaně brali. Z brutální vraždy a znásilnění 23-leté indické studentky dnes obvinil soud v Novém dílí pět mužů. Případ vzbudil mezinárodní hněv a v Indii vyrazili do ulic tisíce lidí. Demonstranti protestovali proti neschopnosti vlády zamezit násilí na ženách. Stává se, že rodiče chtějí zabavit své děti a nehnout přitom obrazně řečeno ani prstem. Jeden takový otec vymyslel skvělý zlepšovák. Zatímco se jeho ratolest točí na kolotoči s pohonem z foukače listí, může si tatínek užívat zaslouženého odpočinku. Vážení diváci, náš záběr na závěr. A ještě jedno upozornění. Po internetu se šíří poplašná zpráva týkající se bezpečnosti Facebooku. Co je na ní pravda, se dozvíte na TNCZ. A teď už hezký večer a dobrou noc.